Dámy a páni, nech sa páči, začína sa Richardova party! S Davidem, vole. Ty vole, ahoj. Nazdár. Schod, ty vole, no co ti na to mám říct? No vidíš. Ahoj. Ahoj. Jsi přijel autem? Taky. Jo. Stojíš asi na invalidech, veď? Ona mě tam do toho auta naložila máma. Máma je silná. Já bych se tam jinak nedostala. Máš silnou matku? Má. Ahoj, vítám ahoj. Tě. Já tě. Co je? Co? Co ti je? Nic. Přijde ti to málo? Nazdár! Ahoj. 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 Ty vole, co je s váma? Tak jo! Nedáváš. Tak co, půjdem, kam půjdem? Kam bychom chodili, zůstaneme tady, ne? Teď si přišlo. Ahoj. Tak jo, tak já udělám hači. Ahoj. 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 No, vy si asi máte co říct, co? Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Jsi přišel s nějakým problémem? Ne, ne. Všecko je v pořádku? No, hledám bratra. Hledáš bratra? Bratra. Ty jsi ho ztratil někde? No. Kde? Tam. A proč ho hledáš tady? Já hledám pořád. Já hledám sestru zase. Ona mi ujela. Mě ujel bratr. Ty hledáš někoho? Ne, já nikoho ne, já jsem byla v Tesku. A měla jsem přinést chléb, mlíko, máslo, vejce, hlávkový salát. Můj Beatianec taky dělá, můj Beatianec taky dělá v Tesku. Já vím, moje ségra se jednou dostala až do Teska. A tohle... Já jsem si pamatovala všechno, ale přinesla jsem jenom zubní pastu. A zubní pastu a máslo. Moje sestra přinesla i ty prodavačky. Takže vy všichni jste se mohli vidět v Tesku. Já ne. Ty ne. Já se tam nedostala ani hovna. Tvůj bratr, vy jste spolu byli odmala. No. A jednoho dne se bratr ztratil. No, on byl odjakživa jako jinde. To je zajímavý, že on je odjakživa jinde a ty víš, že máš bratra? No, vím, no. Takže jste spolu nevyrůstali. Ne. On byl jinde. On byl jinde. Moje sestra vyrůstala, ale já ne. Já mám taky ségry. Super. Některý jsou tak stejný.
Někteří jsou jako samozřejmě taky vyrostli víc. Je to tak půl na půl asi. Takže půlka vaší rodiny vyrostla a půlka nevyrostla. Tak nějak. Tak nějak. No. Plus mínus nějaká přes půlku. Plus mínus, jak říkáš. No. A v Tesku bylo za úkol koupit nákup. No chléb. To je v pohodě. Vejce, mlíko, máslo. A vy jste přinesla, nebo vy to přinesla jenom pastu a máslo? Ano. Tak, výborně. Rodiče o tom vědí, že se ti ztratil bratr? Já nemám rodiče. Ty nemáš rodiče. Ty ses teda jako tebe vytáhlo jako... No, ty jsi připlaval, nebo tě vytáhlo sluníčko? Z pazezu, nebo... Neplavu. Plaveš? Neplavu. Neplaveš. Ne. Když tě hodím do vody, tak ti udělám zle. Ne. Ne? Nedošáhneš. Na dno. Ty jsi hlubokýho něco. No, dá se říct, že ano. Míň hlubokýho než hlubokýho. No. Polohlubokýho. No. Asi ano. Ano. Ale vodu nemáš rád. Mně to jedno. Tobě to je jedno. Super. Ale ve vodě se utopíš. Já se neutopím. Já tě hodím do vody. No, říkám to, to myslím, že ne. Já tě neunesu. No, spíš. Jsi něco velkýho neunositelnýho? Měl jsem něco velkýho, ale spíš malýho. Jsem něco hodně velkýho, malýho. Tak to je super, to přesně vím, co je. Je to velký, ale malý. Je to velký, ale malý. Je to jako velký, ale přitom malý. No. Je to i opačně, je to malý a je to velký? Tak podle toho odkud. Odkud? Od severu třeba. No, tak od, a z jaký dálky? 500 metrů. Promiň, jestli jsem tě nějak urazil. Ne, to se úplně vymyká. Je to větší dálka, já tě vidím na větší dálku. 500 metrů se úplně vymyká mýmu myšlení. Jako. Takže ty myslíš jenom na kratší vzdálenosti. No. Když to je 500 metrů, tak jsi úplně blbej. No, myslím, že nejsem jako blbej. Dobře, dobře. Ty umíš číst? Já? No tak naučila jsem se taky něco. Ty jsi velký, přitom jsi malej. Kdo? Tady, pan, ty si máš bráchu ztracenýho, ty máš... Nemám ztracenýho, já ho hledám. Ale on není ztracený. On není, ty vole, ty ho hledáš a on není ztracený. Vždyť se hledají věci jenom, které jsou ztracený. Já bych se s ním chtěl projet. Ty jsi se chtěl projet na bráchovi? S bráchou. S bráchou. Jezdíte třeba na koni? To ne, to ne. Na motorce? To ne. Jezdíte jako vlakem? To neznám. Moje sestra jednou jela i vlak. To se psalo v novinách o tom všude. To byl titulek asi. Moje sestra jela vlakem. Ne, to by byl titulek jedně, kdybych to psala já, ale já nepíšu do novin. Takže její sestra jela vlakem. Bo mě tam nepadlo ani slovo. Takže někdo jel vlakem. Tam bylo jakože... Moje sestra tam bylo, že jela vlakem. Moje sestra jela vlakem? Ne, tam bylo to jméno, jako její. Její jméno? Její jméno sestry no, moje jela sestry. Vlakem. No. Třeba Bohdana. Třeba, ale Bohdana to není. Jasně. Je v kalendáři? Není, ale... Není. Je na YouTube. Mimochodem, musím říct, že jsem to viděl. Ty jsi viděl na YouTube její sestru. Líbilo se ti to? No to já neřeším, tohle. Jako kdybych musel volit, tak spíš líbilo, než nelíbilo. Ale... Donesla jsi někdy nákup domů celý? Ano. A proč teď najednou jenom pastu a máslo? No, protože jsem měla přijíst chléb. Ty vole. Chléb, vajíčka. Vajíčka. No. Chleba... Ty si nepamatuješ?
Ne, já si to pamatuju všechno. Já jsem tam nechala, nechala jsem v krámě ten chléb. Chléb já teda když tak přinesu, ale... Třeba vajíčka už ani hovno. Moje sestry hodně lítají letadlem. Já jsem ještě neletěla. Já jsem byla jednou v Tesku a jednou na oslavě narozenin v Bruntále u Dvořáku. Super, takže jako mám jít zavolat Dvořákům, ať mi řeknou, kdo seš? Já myslím, že si mě nebudou pamatovat. Ty jsi nějaká nemoc? Ne, pro boha ne. Jsi věřící? Ano, věřím. Ty jsi věřící? No tak věřící se nedá říct úplně. Ale jako myslím, jako věřím v to, že se to otočí. Jako. Vždycky jako to. Takže ty seš něco jako hlavou vzhůru. Ne, ty seš hlavou vzhůru. V tvých očích. No, ale pak musím mít pak jako samozřejmě od půlnoci už to není vidět. Po půlnoci se to vypne prostě. Po půlnoci se a to... A zase ráno, tyho, no, se podíváme. A brácha ten ale vidí líp. Brácha, který je ztracený. Teda není ztracený. Ty ho hledáš. Tak jako chtěl jsem se s ním vidět, ale prostě je zaparkovaný o kousíček jinde, no. Tak když o sobě víte, tak na sebe počkejte. No to nejde, to byste museli počkat, vy. Jako my, jako lidi? No, taky. Jako vy tam dole. Ty se s bráchou nemůžeš vidět, protože jste... Ale my se vidíme, vidíte! Já jsem jenom hledal, že jsem si chtěl, že jako... Protože se vidíte, ale nemůžete k sobě. No, nemůžeme, no, protože prostě zaparkovaný o kousíček dál, jako... Kurva, on má parkoviště někde jinde, vole. Má, že byly od malička hádky, kdo bude mít garáž jako první. Ty ne, ty si počkej, prcku, ty jo. Ty seš menší než brácha. Jsem, no, jsem. Jsem říkal, že jsem malej, jako, že... Seš pevnej. No, to úplně ne, tak jak ty si myslíš. Jdeš, jako když si to představíš, tak jako jedna část země je opravdu pevná. Jedna část země je pevná. No. Já mám taky země nějakou část pevnou. A to já vůbec neřeším. Ty jsi nade mnou někde. No, to a kde asi? Za kopcem. No. Ha! A máš červenou barvu? Ano. Mám tě. Červánky. Asi červánky, kterým se ztratily větší červánky, že? Jako rudánky? Hmm. Ale seš něco úkaz. Tak tyho, tvá bába je úkaz, tyho. Vím, ty chodíš ven v noci a tvůj brácha chodí den ve dne. Proto se nemůžete vidět. Nebo v podvečer. Je to tak, že vy se nemůžete potkat, protože vám to nedovolí síly. Fyzikální nějaký. No, tak je se to... Taky, tak se to dá říct. Ty to pohodě. Tak říkáš, tak já to tak říkám. Tak, to znamená, že vy k sobě nemůžete, ale vidíte se. Nevidíte, abys ho nehledal. Ty ho nehledáš, on se ztratil. On vez, ty vole, 4 fůry. Fůry? On má nějakou firmu špediterskou. Ano. Vždycky musí odpočívat, když mu dojde to kolečko v tom týráku a musí, a ty jedeš dál. No, Segra, pardon. No, pohodě, mě to neuvede. Ne, že Segra má taky přepravní firmu. To vím, to jsem viděl.
Kdybyste potřebovali, tak... Já když potřebuji přestěhovat piano. No, jestli i s barákem, tak ona by to jako mohla obstarat, kdybyste chtěli. Já jenom jestli můžu poprosit, jestli byste ty programy dávali až třeba od 8 od rána. Tak jo, se zkusím přemluvit. Ty stěhuješ baráky. Já ani hovno. Tvoje ségra. Já akorát jsem na takový drobný jako... Ty jsi jako voda něco. Jsem... Voda. No, teď jsme se přece spolu viděli na Kapverdách. Já jsem si vám tam hrála s pytlíkem. Jsi černoška. Tak už víme, co jste dělal na Kapverdách. Teď zkuste uhodnout mě, no. Seš jako průvan vodní. No, já jsem se tam ztratila naším, no. Ty jsi se ztratila naším a hrála jsi si s mým pytlíkem. S vaším pytlíkem, no. Jak to se vám jsi byla utahaná večer, viď? Ne. Ne. Se líbilo, že jste spokojený, no. Seš průhledná. No. A když na tebe šáhnu, tak budu mít i kopřivku. No tak, jestli jste na mě alergický, tak možná jo. Není to medúza, Richarde. Oni taky. Většinou ty větší sestry medúz nestěhujou baráky. To byla jednou medúza až v Tesku. Přinesla prodavačky. Seš k jídlu. No k jídlu moc nevím. Vypít tě můžu. Zkuste to. Když se mu brčko. No. Tak... Jde do tebe vrazit brčko? Jde. Jde do mě vrazit prakticky cokoliv. Proto tě mám rád. Možná do mě... Nejde do mě úplně vrazit třeba cukr. Cukr do tebe nejde, protože jsi diabetik. To jsem nevěděla. Tak já jsem diabetik ještě ke všemu. Dobře. O tobě nevím vůbec nic. Akorát, že nenosíš domů nákupy. A jednou jsem zabloudila až do lesa. A teď jsem tam byla a našli mě skauti. Takovej skautík, takhle malej, teď mě viděl a říkal, pojď sem, ty holka ušatá. Já jsem myslela, že to myslí dobře, on mě napích, jau. Jsi nějaká kurva na cestách, nebo co? No mají mě za takovou... Nelíbím se jim v lese, třeba se jim nelíbím. Nepatříš do lesa? A někdy jo, samozřejmě, tak člověk jde, že jo, do lesa, tak je tam jdu taky. A když mě tam nechají... Nějaký dítě zlobivý. Když mě tam nějaký zlobivý dítě nechá, tak druhý zlobivý dítě mě zapíchne. Tebe napíchne, to mě odnese. Ty máš... Já jsem vždycky chtěl jet Paříž-Dakar s Karlem Ruplejsem. A nikdy se mi to nepoštěstilo, protože s náma nejezdí, on jezdí sami. Kdyby si jel s Loprajzem Paříž-Dakar, to znamená, že by si byl v té budce, jak oni řídějí. No právě, že vzadu. Počkej, ty jsi něco jako systém písek. No, přesně. Já vůbec nevím, o čem můžu. Jako znám písek, jako to. Ty jsi totiž ha-ha-ha a zimut nějaký. Podle tebe se dá řídit směr. Jo. Kompas. Nejsem. Nejsi. Jseš na obloze. To je slabý slovo. Kde jako? Kde? Na obloze? No. Patříš do vesmíru. Já si taky, že jo.
ráno. Ty snad ne. Jicenka. Jicenka. To jsi říkal. Teď. Něco jiného. No určitě. Určitě. Ho. Vno. Majtě ženský. Jo. Seš měsíc. Ne. Tak, vole, nevím. No tak hele, kdybych jako já... Ježiš, teď mu... Máš bráchy dva! Kecáš. To jsem jakože úplně nej, jakože až úplně nejmenší. Seš totiž ze tří bratrů. Jo, jasně, seš... Fréská, brácha a já. Slunečník. Jasně. Měsíčník. A valník. Já jsem jaterník. Jaterník. No já jsem malá mořská víla v tom případě. Plaveš na vodě? Chvilku jo. Když si na tebe sednu. Takhle, jinak, vemu to jinak, vemu klasivo to. Když tě hodím z třetího patra. Se stane, že někdy skončím v pátém. Ty vole, já tě hodím z okna. Z třetího patra a ty skončíš v pátém? Jo. Ale až jako třeba v ulici dál. Tak daleko nedohodím. No dohodíš, no. Blep. Aha. Aha. Ty jsi si hrál se mnou v moři. Hrála. Hrála. Nejenom s vaším pytlíkem. Cákla jsi mi i do očí. Tam jsem se nedostala. Máš ústa? Ne. Jseš voda, vole. Vlnka. Podmořský proud. Ne, už jste hodně blízko. Jseš buzerant? No, nevím, tak jakože teplej jsem si hrál kvůli tomu, že jsem si hrál s vaším pytlíkem. Hrála. Hrála jsem si s pytlíkem, no jsem, já to nechci říkat, byl jste hrozně blízko. Vlnka, no, vlnečka, a vlnka, no, a ty vlna, se, to je vlna. Svetr. Ne, když je vlna a vlnka, tak co je vlnka? Když je vlna, vlnka, pak je ségra, že... neboli tsunami. Vlnečka. No, vlnečka, a vlnečce se ještě říká jinak, že to je jakoby... Cákaneček. Ne, já bych to možná považoval jako za uhodnutý, protože vzhledem k tomu, že jste si to jako vlnka, vlnečka, vlastně psal, vlnka, že vám to jde a trvalo vám to půl hodiny. Vlno, vlno, vlno. Vlno, vlno. Vlho, vlnolám. Ne, ne, já jsem vlnka. Vlnka. No. Mořská vlna. Že je velká vlna, vlna a... Vlnečka. Velká vlna, vlna a... Proudíček. Zkuste úplně jako... Velká vlna, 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 vlnka. Velká vlna, vlna a... Vlk... Vlá... Vlažná... Vlažná jsem, no, vlažná vlna. Velká vlažná vlna. Vlažní. Velká vlažná vlna, normální vlažná vlna a... Studená vlna. No, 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 a velká kárka... Malá kárka, vlkánka, vlkánka ne. Jo, mám velké, vlné, vlné. Velká vlna, normální vlna a... A malinký je to přesně. Malinký, malinká je takováhle. Malinká vlna, já, normální vlna a vlna. Takže... Střední vlnka. Ne, velká vlna, střední vlnka, já, malinká vlnka. Mezi střední a malou vlnkou. Ne, mezi normální a malinkatou. Je normální. Vlněnka. Ne! Velká vlna, malá vlna, mezi tím je kurva co? To jsme tady, hej!
Vlček! Malá vlna! No. Tyba, jsem orvaný, kdybych přijel na kole z Prahy. Ty máš, pořád si držíš tu věc. Nedržím to teďka, jenom jsem to takhle upřel. Je pro tebe důležitý sexuální život? Už ne. Takže to značí jenom, že někde jak jako trčíš. No, kousek. Ale seš na nebi, víš, seš na nebi, seš ve vesmíru. Můžu se tě na něco zeptat? Jo. Prý existuje traktor, je to pravda? Znáš traktor? Znám traktor. Seznámil bys nás? Že já znám jenom voli. Ty jsi v parlamentu něco? Ne. Já vím, vole! Já jsem idiot. Jasně. Děláš nám dobře. Komu? Zemědělcům. Máme tě rádi. I tě vysazujeme na pole. Špaček je tvůj nepřítel. Jo, ježíš, Špaček, ty vole, to se ke mně nedostane. Jak vidíš bramboru, ty vole, jsi vzrušený. Ale, jak... Brambořík. Je to dálka, ale samozřejmě nějakou tu bramboru jako vidím. No. Já! Někdy tu bramboru, jak se říká, na půl. Jak se říká na půl, nevím. Na půl rozřízneš. Od koule. Pluch. Pluch? Pluch. Be, nebo ten, jiný, to, co měl přemysl oráč. Trnidlo není. Takový dřevěný, dává se to, vole, na zem a voře to. Pluch. Pluch. Ale dřevěný. Pravěkej pluch. Plavěký pruch. Pruch. Pluch. Pruch. Nebyl pruch, nebyl oblečení. Dám tě, zabořím tě do hlíny. No, tak řeknu volům, tě... jo, Mášo, vyrazí a ty obrátíš zeminu kypřící zemní plyn. Prvopočátkovej stroj. Prvopočátkovej zemní stroj. Jako na začátku revoluce. Který? Parní stroj. Parní stroj. Století páry. Tak! Nejsem století páry. Ne, ne, to si já nemyslím. Ti, poč, já ti teďka budu jako pomáhat, jo? Že teďka se budeme spolu bavit, jakože jsem vlastně jako předobraz toho, co jsem. Jako... Tomu nerozumím. Nebo jako synonymum, nebo... Jakože jako, že ty mi budeš říkat něco, co nejsi, ne, a já podle toho uhodnu, co jsi. Ne, jakože teďka s tebou budu mluvit, jako kdybych opravdu existoval... Jako živej. No právě vůbec neživej. Mrtvej. Neživej. Neživej, neživej, neživej. No. Zombík. Ne. Ne. Takže živej. Ne, hele, jsem neživej. To vím. Podle mě, podle mě. Podle mě taky. A mýho bra. My jsme byli jako jeden, jako, ale někdo se na to koukl, tak někdo tak. A pak ty vole, jako, teďka, jako, nás vydávají za to, co jsme tady, jakoby, ti to připomíná. Ty hledáš kov. Myslím, že ne. Ne, ale jsi z kovu. Takhle, jako část země, ale z toho, jako proč to, jako lidi jenom připomínají, to... připomínají, no. Jako mě, teď jsem jako... Proč je tam? Kolik bráchovi. Jo. Hele. Bracha se ti ztratil. Ne, on je velký, on by měl. Jako... Bracha je velký. Hele, ale teď neřeš, jako, teď se ti snažím podle, teď se ti snažím pomoct tím, že jsem jako teďka někdo, poslouchej, než si pomoct. Že jsem někdo jako jiný, který ti připomene to, co jsem ve skutečnosti. Rozumím se, takže... Vejdou se do mě třeba 4 lidi. Ty vole. 4 až 6 lidí se do mě, jakoby do toho, před, jako toho původního, podle čeho mě teďka poznáváte, se do mě vejdou třeba
4 až 6 lidí. To je super, ty vole. A třeba 3 tuny uhlí. Bezva. No. A co jsi? Řepa. Řepa? Ne, že se tam taky vyjde řepa prostě. Ty seš ten, takový valníček. Takový valník, přesně, ale malej valník. Malinký valníček. Malej valník. Vnuk velkýho valníka, takový jako malinký valník. Do tebe dám věci. Ha, ha, ha. Jezdí za lokomotivou. No, to právě vůbec. Aha, tak nic. Já stojím za... Co kurva seš? No, jsem... No, ti to přijde velký. Vím, přitom je to malý, to se říkal kurva na začátku. Ne, co to ne, takhle, to, takhle, ono ti to přijde jako malý, no. Ale zblízka je to velký, že to mě jako vůbec nemůžeš odhadnout. Několikrát malý věci přepadají tak velký. To děláš v pornu? To ne, ale jednou se do mě, teda vlezl kus jednoho člověka a bylo to v situaci, kdy ten člověk říkal, do prdele, kde mám ten kondom? Teď mě uviděl, čapnul mě za uši a nasadil si mě. Já jsem... Igelitka! Já jsem se cítila tak ponížená. Igelitová taška, igelitový pytlík! No a jaká, nebo... Igelitová taška, stezka! Ne. Je igelitová taška stezka a pak je třeba igelitová taška jako z nějakého obchodu, kde se prodávají mýdla. Igelitová taška z drogérie. Nebo třeba z drogérie, no. Stačí jako mýdlo, kartáček na zuby a pasta. Igelitová taška s hygienickýma potřebama. Takhle jako jedna hlávka zelíce do mě nevejde, ale třeba 3 zubní pasty, jo. Igelitová taška jako na štorc. Byl jsem tak jako na štorc, no. Igelitová taštička. No, je taštička, je taška. Je čako, no, pak je třeba, je kufr, že? Igelitovej kufr. Igelitovej pytel, igelitová taška. A pak je igelitová taštička a mezi igelitovou taštičkou a igelitovou taškou jsem já. Takže něco jako malá vlnka. Něco jako ta malá vlnka, no. Takže malá taška. Takže, pojď ještě jednou to synonymu. Do tebe se vejde řepa. No. Převážíš řepu. Řepovod. Popiš mi, co to je řepovod, to jsem ještě neviděl. Řepovod, to je taková roura, kdy se jako řepa něco jako bowling. Tak to mi asi něco uteklo. Ty vozíš řep, valníček, to jsem říkal, vozítko. Počkej, všecko bylo malý, ty vole. Malej vůz.